Dobrý den, milí přátelé, srdečně vás zdravím ze zahrady, kde momentálně trávím karanténu, protože jsem se vrátila po dlouhém pobytu v Bruselu. Je velice smutné, že se zrušily všechna představení, ale je nesmírně důležité, abychom zůstávali doma, abychom byli disciplinovaní, abychom byli solidární, abychom tuhle problematickou situaci zvládli. Moc děkuji všem zdravotníkům, protože ty si zaslouží náš dík. A doufám, že když budeme všichni takhle disciplinovaní, že se brzo vrátíme na jeviště, do hlediště a budeme zase spolu užívat ty krásné chvíle s hudbou. Všem nám držím palce, opatrujte se a brzo nashledanou.